A jedeme, let's go! Nuj pek! Tak lidi, jsme všichni tady. Tenhle chlápek je náš nový zpravodajský seržant Steve Hawkins. Ano! Myslím, že už ho většina z vás viděla. Není to žádný zelenáč. Ví, jak má dělat svou práci. Možná líp než většina z vás. To se ještě uvidí. OK, takže k věci. Hele, Honstre. Máme tisku důkazů, které naznačují, že poblíž vede trasa Vietkongu, která je součástí Ho Chi Minhovy... Ježišmarja, nut! Narazili jsme v té oblasti na pár Kongů přenášejících... Žlutěj! ...ale samotnou stezku jsme nikdy nenašli. Chci do oblasti poslat další průzkumný tým, který se pokusí lokalizovat předpokládanou trasu Vietkongu. OK. A chci, aby ten tým vedl tady Steve. Ježišmarja, tak to dopadne. Bude sebou mít další tři chlapy. Steve! Forta a tady seržanta Nuta. Nejlepší z nejlepších, pan Nut. Ježiš. Krátce, Nute. Nute. Nazdar, Nute. Do Nute. Trunksi. Trunksi. Mezi nejlepší vojáky, které tady v táboře máme. Na většině misí ti bude dělat stop. Trunksi. Vím, že nejsi nováček, ale neváhej se Nuta na cokoliv zeptat. No tak to ani náhodou. Některé Vietkongy osobně. Vážně? Já bojoval s Vietmin proti Francouzím. S Vietmin. Oni velký svět. Oni chtěli bojovat proti Francouzi, ne Vietmin. Ale oni chtěli bojovat i proti Vietnamci, aby komouši šéfy od všech. Mně to nelíbilo. Šel jsem na jich a dal se k LLDB. Teda? Tady bude vaše přistávací zóna. Ježišmarja. Překročíte oblast severovýchodním směrem. V oblastech, které nepřítel pravidelně používá pro tranzit, často budují zásobárny. Pokud se vám podaří najít stezku, dívejte se dobře po těchto malých skladištích zbraní a jídla. Pokud cokoliv najdete, prohledejte to a pak vyhoďte do vzduchu C4. Bum tarata la vrata, jdem na to. Song Nong. Song Nong? Do malé montaňářské vesnice. Ta patří kmenu Horalů, kteří si říkají Bahnar. Bahnar. Bahno. Bahnar. Promluv si s jejich náčelníkem. Nut ti bude překládat. Nute. Umí jejich jazyk. Do Nut. Až dorazíte k Ježišmarja, kam to bude. A ujistěte se, že tam nikde není nepřítel. Jakmile si budete jisti, že je to bezpečné, zavolejte vrtulník. Doveze vesničanům darem nějaké jídlo a vás odveze zpátky na základ. To zní dost jednoduše. Co palebná podpora? Žádná. V okolí by mohli být civilisté. Pokud se to opravdu nepodělá, budete tam sami. Nechci zkazit naše vztahy s Horaly několika špatně zamířenými granáty z těžkého minometu. Rozumím, pane. Hodně štěstí, Steve. Honstre, ty jsi k tomu chtěl něco dodat? Ne, pane. Jenom jsem přemýšlel, co budu dělat, abych dneska nechcipnul nudou. Jestli mě nechcete pustit ven na patrolu, tak mě vždycky můžete... Ty, Honstre, zkontroluješ všechny zbraně ve zbrojí. Vezmi si bronzna a pár CIDG. Budete to mít za chviličku. Ano, pane. Pane Honstre. Tak, každopádně dámy a pánové, tady jsme ve svém bunkru. Máme tady svýho zajíčka, králíčka, že to tady hraje za hudbu. No, každopádně, stiskni, aby si přečetl dokumenty. Popis mise. Bunkr. Bunkr, jak můžu začít vůbec? Hrej misi, let's go, jdem na to. Jdeme do vesnice. A už letíme. 1967, 6 hodin ráno, poblíž kaněnů řeky Song Nong. Kam ta grafika? To je úplně 10 z 10, jdem na to. Když to si pamatuju, kámo, tohle. Jdem na to! Let's go! Tak jo, chlapi, jdem na to, chlapi! Rozesete se tady, určitě tady budou Vietnamci, stopař Nut, no tak to vůbec, jdeme. Jak se na ně volá? Já vím, že se na ně nějak volalo. Počkej, ovládání. Míření, palba, další zbraně, rozkazové menu, End a X. Jo. Pohyb. Nedefikováno. Akce. Příkazy. Přivolej ženistu, radistu. Přivolej stopaře.
Ne. Ne! Jak se to dává původní, tak. Jo, teď to funguje. A proč to nefunguje, ale? Už by to mělo fungovat. No té! No to nefunguje. Proč se sklonil? Já nevím, jdeme prostě. Zavolej Vášku. Vcházíme do džungle a míříme na severovýchod. Příjem. Rota 1, tady Rudá Váška. Pošlu zprávu hotelu 6. Pozdravujte od nás Charlieho. Konec. OK. Let's go, jdeme! Dolte, Rokre. A už to funguje. Deporte. Už to funguje. Trunksy? Hele, tady budou někde ty pasti, pokud si dobře pamatuju. Se dá pozor. Trunksy. Já si přesně nejsem jistý, ale tady by měla být někde past. Vím, že tady ta první mise, že tady byly pasti, ale... Nevím, kde je Trunksy. Opice! Stát, počkej, sledujte mě. Jo. Tady by měla být už past, pokud si dobře pamatuju. Trunksy. Počkej. Já se nechci úplně sklonit. Takhle. Počkej, kde je ta past? Ale tady vyběhly nějaký listy. Tady by někde měly být pasti, pokud si dobře pamatuju. Jo, tady, u tohohle stromu. Jo, tady je jedna past. Dunlai, vole, ale... Použij enter. Vidíš něco zvláštního? Ne. Kde? Trunksy vidí znaka? Charlie dělá pasti. Znak říká... Projmej Charlie, kde past. OK. Držte se vzadu, já to zkontroluji. Jo. Najdi pasti a likviduj. Dávej pozor. Jo, jasně. Nevím, kámo, ale jsem rád, že... Jak to mám zrušit? Je tady jedna past. Tady je druhá past. Co je? Oni už jsou tady? Vole. Kámo, to střílení, to je úplně něco jiného než Counter Strike. Blbouni. Tady je další past. Hrusnej rudej prasata. Hrusnej rudej prasata. Jak to mám zrušit? No té! Jak to mám zrušit tu past? Hnusnej rudej prasata. To mám přeskočit a to vybouchnu. Tady to já to nemůžu prostě obejít. No té. Kámo, doufám, že nevybouchneš. Tak jdi! Tak jdi! Jdi! Já nevím, co mám dělat! Tyba, já to přeběhnu. Tak. Počkej, jak to mám zrušit? Ani jsem se k tomu nepřiblížil, kámo, ta hra mi dá zabrat, ta hra mi dá 100% zabrat doži. Pane bože, jdeme! Bude těžší, než jsem si myslel. Tak už vím, kde jsou ty pasti. Ještě. Jdeme. Vole, mě tady jebne z té hry. Co jsi si to zase tady vytvořil? Opice.
Tak, tady máme první past. Tak jedna past. Zrušit. Pojď, mrcho. Kolik je tady těch pastí prostě. Odkud? Ej, zmrdi, chcípněte. Jeden dole. Nechoď tam! Vylezte a pojďte sem! Nechoďte tam! Jak to mám zrušit? No to nejde zrušit. Já to nemůžu ani odstřelit, no seru na to, oni si nějak poradí. Kde je? To obejdu radši úplně. Kamo, blbej kořen prostě. Tady byla někde další pas, pokud si pamatuju dobře. Jo, tady jedna přede mnou. Vidíte ty pícháky? Dá se to nějak zrušit? Dá. Mizerové. Díra plná bambusových ostnů. Jo. Tady budou docela často právě. Note, Rockre, De Forte. Tak kde jste, jelimani? Ježiš, žába! Žába mi tady skáče. Musím dávat pozor. Kamo. Opice. Ježišmarja, já jsem se lekl. Je tady něco? Šel jsem správně nebo ne? Nešel. Já jsem šel úplně někam jinam. Protože kdyby mě navedl ten debilní nut, ty vole. Já nevím. Já nevím, kudy mám jít. Asi tudy. Počkej, tady bude někde pas zase, pokud si pamatuju dobře. Jo, už ji vidím. Fuj. Hnusná díra. Jako oni zůstávají zádu. Dobrý, já to budu muset vystřílet sám teda. A tady vidím jednoho. On to nejde prostřelit. Oni se nás snaží nalákat prostě. Kam zmizel? On ani sama nechce bojovat, ten Větnamec. Ty vole, já jsem se lekl. Tělám takovou čumetu, že uvidíš ty, hajzle. Jsi mrtvej? Dobrý. Čumeta, vole. Kurde, a ubral mi strašně moc. Čumeta. Má revolver. Colt. Mám všechny náboje, si vezmu a jdeme. Ty vole, čuméta. Není tady někde další past? Skoro ty bastardy cítí. Jdem dál. Ty se tam stejně zastavili na konci, oni to ani nedokážou přeskočit. Přežiješ to, neboj. Vietkong dole. Kurde,
Postřílejte všechny. Oni utekli. Tady máš otázku na to, jestli je postřílíme nebo ne. Oni zdrhli tam. Jdeme za nima. Má nějaký AKčka nebo něco, co abych to bral víc jak tady to. Co to je? Počkej. Ježišmarja. Ne, to nechci. Tyhle blbý pušky. Máte něco modernějšího třeba? Oni zdrhli sem. Za náma někdo střílí. Tyvole, tam má někdo sniperku nahoře. Nahoře! Ty vole, kámo, vy vůbec nemíte fightit. Něco lepšího tady nemáš? O, počkej! Už máš obvaz. Let's go. O, odkud? Tady je. Umři. Tamhle další vzadu. Já vypušu. O, jo, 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 má nějakou pistol konče, co? Tamhle další. Let's go. Už nemáme ty náboje, no, takže bychom měli šetřit trošku možná. Ještě někde je tady někdo. Přemýšlím, že bych zkusil tohleto. Vyzkoušíme to. Něco střílí za náma furt. Nevím, ale tady někdo. On po mně hodil granáty! Cápek! Ty vole, no tak. To bude těžší, než jsem si myslel. Čas na medicínu, kámo. Kámo, já tady několikrát umřu. Zabijte jich co nejvíc. Zabijte jich co nejvíc. Ty ve mě tam vybombardoval ten cápek normálně. Všichni jsou mrtví? Já zkusím se podívat sem na tady tu stranu. Právě přemýšlím, jestli je nemám nejdřív vybombit. No oni už stejně útočí. Tam u nich je nějaký cápek. Ne? Zkusíme jít tudy. Zkusíme tudy. Co mám? Mám pistolku. Jo, mám pistolku, nice. Zkusíme jít tudy třeba. Třeba tady to bude lepší. Ne, není. Už vidím tu past. Jestli to je past teda, nebo chyba. Je to past, hele. Počkej, co když to zkusím odpálit? To nejde prostě. A sakra. Nazdar retardi. Musím dávat pozor na ty jejich pasti. Okay. Já nevím, jestli jdu dobře, ale asi evidentně ne. O! Nazdar! Ty vás tady je mrtvejch. Že by se můj tým taky konal. O! Něco psaný vietnamsky. Něco psaný vietnamsky. Tak chlapi, jdeme. Musíme jít dále.
Tahle ta pistole, jako měl jsem si asi Tomíka, no, ale zase na druhou stranu máme ještě 3 zásobníky plus ten jeden vlastně. A ještě nahoře budou, nahoře. Musím na to zapomenout, tam je sniper. Máme to na těžší obtížnost, takže musíme dávat pozor. A tady mě odpálili minule. Nějak ze zhora nebo odkud. Kde jste, PPG? Tady je Crocker. A kde je Trunksy? Let's go! Kde nás výst? Takže to bude zase na 30 let, já jdu dopředu. Cápek má brokovnici, jen se toho nebojí. Kaš. Někdo po nás střílí. Nuté. Mrtvej. Už nemáme moc věcí. Já budu muset vzít od nich ty zbraně. Asi evidentně. Hele, proč tady jsou nějaký granáty, ne? To je, vole. Co máme dělat? Tak kde je ty Trunksy? Dobrý, tady máme nějaký náboje. Můžu ještě nějaký vzít? Můžu. Už nemůžeš vzít této munice víc. O, to je na jednu ránu, jo? Let's go. Kam zalezl? Musíme se vždycky trefit, ale... Trunksy. No ale víte co, já si vezmu ten kulomet, ten je bez tak lepší. Oh! Kde je zase? Nuté. Nuté! Neříkej mi, že se bugl zase. Jo jo, Trunksy, tak dělej do prdele. Ty Trunksy. Myslím, že tě nevidím. Ty vole, jak je úplně, jak si myslíš, že... Odkuď? Boleno? Bolí koleno? Co to je? Zase ten výbuch. Blbej výbuch. Co, amigo? Žádný amigo. Dostal si amigo. Nerozumím ti ani slovo. Amigal. Tady to je mnohem lepší. Let's go. 80 nábojů, ty vole. Odkud mě střílí? Někde ze zhora. Oh, tohle je mnohem lepší. Tady už se jo, amigo! Poděkuji ze zora. Jdeme dál, oni se postarají o ty vzadu. Snad. Ty už se jo, amigo. Forte. Jsem tě vybombil, co? Let's go. Vůbec neví, která bije tady ty pepegy. Tady někdo běží, ale... Eforte! Hotel 6. Hotel 6? Já jsem hotel 7. Jedničko, tady šestka. Jaká je situace? Jsme pěkně v prdeli. Hotel 6, tady hrot 1. Tu já mám nehet. Právě jsme měli další kontakt. Neznámý počet nepřátelských vojáků.
stáhli se přes vysutý most do oblasti druhého kaňonu. Tahle oblast je o dost živější, než jsme si původně mysleli. Příjem. Rote 1, tady šestka. Nějaké ztráty? Příjem. Jo, mozkový buňky. Rote 1. Odpověď. Kámo, ty nechty! Pokračujeme v průzkumu. Příjem. Let's go. Jedničko, tady šestka. Vedete si dobře. Zkuste najít nepřátelská skladiště a pak se přesuňte podle plánu do oblasti druhého kaňonu. Příjem. Rozumím, šestko. Hrot 1, konec. Jasně, hrot 10, hrot milion. Jdeme s těma hrotama daleko. 71 nábojů, hoši. To je přesně kulomet pro mě tady to. Abych ty Amiga rozsekal tady. Tak, počkej, ale nejdu asi já zpátky, co? Dobrý, mrtvej. Ještě nějaký Amigo? Tyjo si jo, jen Amigo! To co? Jaký Tomče? Kde jste, Tomče? Odkud střílí? Tomče? Tady je! Ubral mi docela dost. Tamhle druhej, na druhé straně. Tomče! Už nemám náboje do něj. Ukaž mi to zranění. No, jako mohl bys mě vyhýlovat, byl bych ti moc pyšnej. Tomče! Aha! Přesně! Mrťky jsou to! Mrťky! Rejžeš routi? Kamo, my jdeme po mostě, let's go! Tady bude další někde, pokud si pamatuju. Protože tady všude ta zelená tráva. Nic nevidím. Čo, meče? A sakra, tady je pas někde. Vše letí helikoptéra. Helikopter, helikopter. To meče? Někdo střílí za náma, ale... Odkuď! Potřebuji vyhýlovat! Krokre! Ty debile! Kde jste vy jeli, mani? Hýluj! Donuta! Odkud střílí ten Jeliman? On jde dole? On tam střílí jak Pepika, nuté, veď nás, ty vole. Davaj! Davaj, Trunksy! Teď mluvíš trošku rusky, ale to jsem vůbec nepotřeboval. Odkud střílí? Já ho ani nevidím. Má volhek, co mám s tím dělat? A odkud? Odkud, to jsou cheaty, tady je! To jsou cheaty tady to, oni lezou ze křoví. To jsou čeháty. Píluj mě! Dělej krokre! Kroketo! Nic vážného, tady máš opas. Dělej! Kamo, na to těší občas jsem si to neměl dávat. On mě nevyhýluje úplně. Já vybombím, to budeš koukat! Banda teroristů. Paráda. Rotavátor, multikábel. Nemáte nějaký lepší zbraně než jen takovýhle pepegouny? Co to je, ty vole? Já, ale oni možná někoho taky zabili. Hele! Let's go! Další náboje! I to sem. Jo! Ještě tady má pod sebou. Dej mi všechno, co máš! Tak, zloděj, zlodějský. A já jdu dál. Něco před náma střílí, ale... Nevím odkud, nějakej toho mečej zase. Cápci prostě střílej úplně random do zdi. To bylo velice rychlé a tady je past. Ale nevím, kde je přesně.
Tady uprostřed. Tomaty! Tomato! Dobře, jdeme dobře. Tady furt střílí nějaký retard. A oh, dobrý, jdeme dál, tyhle. Kámo, já se strašně moc lidí omlouvám, že to je takhle dlouhý, ale hra uložená automaticky. Ledej nut. Jdeme nuté. Použij dalekohled. A co? A se podívat do nutovo duše, nebo ty vole, jdeme. O, počkej, já mám i nějaký granáty. My jdeme zabít prostě, já nebudu nikoho pozorovat. Hledej nut. My půjdeme po řece. Let's go. Azár! Čumíš co? Kamo ta voda, let's go. Tam asi nemáme jít, co? Ne, určitě ne. Běháme strašně pomalu. Trunksy! Jdeme prostě dál. Co je, doktore, bojíš se vody? Podél potoka, tohle je asi řeka, ne? Potok, ne? Čo, Medži? Tady asi nějaký tomato. Ty vole, kde jsou? Kamo, vám to trvá, ty vole, to je trošku disciplíny tady chci vidět. Kamo, mě jebne z té hry. Kde je zbytek? Proč je nevedeš? Ty jsi stopař. Stopařko. Pojď sem, potřebuji rádio Egrenzis. Pojď sem. Ježiš, co zase? Co to je? Proč to děláš? Nedělej to! Přestaň! Posednutej satanem. Zase hotel voláme. Šestko, tady hrot jedna. Dostali jsme se do boje se skupinou nepřátel poblíž kontrolního bodu Modrá. Na naší straně žádné ztráty. Paráda. Hrot jedna, tady šest. Potvrzuji, potřebujete evakuaci. Ano, potřebuju, chci odsaď vypadnout. Šestko, tady hrot jedna. Negativní. Já ti dám negativní, pozitivní. Ty vole, to je blázen. Negativní prej. Pane bože. Jdeme dál. Já jsem stopář. Jdu přímo za nosem, nebo tam, kam mi to ta hra dovolí. Čo, meče? Myslím, že jsem tě neviděl? Ježiš. Větnamský sniper elite, vůbec se ani netrefil, tyjo. Ještě tam někdo je, ale já chci vybrat tohle. Jestli nemá nějaký dopis. Ale no tak, použij ten spray z Call of Duty nebo z Counter Strikeu, tak easy. Ale to má zase to míka, pojď sem. Haló, já potřebuju, už máš PPS, DSM. Hele, tady. Yeah, let's go. Tak, můžeme maximálně jenom 3, jo? Brát, to není fair. Já bych chtěl Bronx snad, aby mi dával ty, ale bohužel nemáme tady pana Černocha, který dává ty super věci. Tak, co máme dělat? Ježišmarja! Kamo, on dostane 1000 nábojů do sebe a nemůže. Vylez ven, ať seš kdekoliv. A tě tam hodím granát, kámo, to bude dobrá věc. Hoď ho! A nemáš! Pozor, ty tady běží! Co, meči? Někde před náma.
Další tam jsou. Nejsem, jsem tě překvapil, co? Ty vole, kolik vás tady je? Tak a ještě dva tam jsou. Ne, tak jeden. To mči! On má tu sniperku. Ty vole, tam jich je ale. Kde? Tady je! Tady byli spolu dva bratři, už nejsou. Ty vole, další po mě střílí. Odkud to mči? Nerozumím ti ani slovo, ale budu chtít objednat jednu čínskou polívku. Ty vole, on stojí přímo před ním a nezabije ho. Ty vole, já věděl, že ty jsi zrádce, ale ne tak očividně. Ježišmarja! Musel jsem uklidnit situaci. Jo, přesně, ryžu žurou ti zasraný, tak. Easy win. To máme tři. Hele, já slyším mi predátora tady. Zubat. Cíle misi změněny, co? Oooo, co to tady je? Balíček nábojů, nejspíš čínských. O, Číňani? A já jsem buglej. A dobrý, stávej. Čemu mi to je? A co si mám dělat? O! C4? 30 sekund, co? Utíkejte, bouchne to! Čo, meči? Chlapi, zdrejte odtamtud, já jsem vám hodil C4. Bouchne to? Udělá to něco? Bum! Let's go! Hotel 6, tady Hrot 1. Hrotel 6. Šestka napřímo. Desítka. Tady Hrot 1. Měli jsme kontakt s nepřátelskou četou. Žádné ztráty na naší straně. Našli jsme a zničili nepřátelská skladiště. Příjem. Doslova tam bylo jedno. Hrot 1, tady 6. Výborná práce. Přesuňte se na kontrolní bod. Bravo. Příjem. Bravo. Rozumím, šestko. Dobrá. Hrot 1. Já jdu napravo. Jdeme. Tak. Kudy máme jít? Doufám, že jdu dobře. Asi jo. To křoví je tady vždycky takový zmatený. Ale mám jít asi podél potoka. Jo, to si pamatuju tohle, let's go. To si pamatuju. Tady to, tady budou taky, myslím, ty pepegy. No jasně, že jo! Tady vybombím všechno, co se hne. Tak, máte nějakou rejži u sebe, pane? Ne? Dobrá. Mám hlad. Potřeba bych se mínko rejže. Tak, jdeme, chlapi. Kamo, kde zase jsou a tady zase přede mnou něco běhá? Chce mi to prodat polívku, já to nechci. Tak, co to je? Tohle vypadá docela důležitě. Jo, já tam vidím nějakou matematiku. Možná úterý, středa, pátek, nevím. Ale tady se něco válí. Co to je? Vytřete si s tím prdel, komouši. Přesně! Jinak bych to neřekl, komunisti. Jdeme. Ty kámo, to je úplně nádherná hra tady to prostě. To jsou moje léta. To jsou moje léta tohleto. Jdeme, jdeme, žebří. Kámo, to vypadá úplně nádherně. Proč neudělají nějaký remake tady toho Vietkongu? Víte, jak by to byl banger? Spadla mi hra. To je poprvé, co mi spadla hra. Vytřete si s tím prdel, komouši. Správně, to už jsme viděli, ale já potřebuji, aby se mi to načetlo, takže by neměl být žádná... Dána rejže by tady neměla být už. Jo, let's go! Tady Hrot 1. Dosáhli jsme kontroly. Stará hra prostě. Hrot
jedna tady šest. Dneska to bude dlouhý video, dámy a pánové. S nepřítelem, příjem. Máme! Hotel 6, tady hrot 1. Kontakt je negativní. Opakuj. Pozitivní. Negativní. Nepřítel se stáhl na sever. Příjem. Nord? Hrot 1, tady 6. Zkuste zjistit, kam zmizeli. Pokud se dostanete poblíž vesnice, pozor na civilisty. Příjem. Proč? Rozumím, šestko. Hrot 1, konec. Hrot 1, jdeme dopředu. Počkej. Aha. Jo, my jsme vylezli po tom žebříku, že jo? Ježíš, ne, to je tady ta mise. Pane bože, já si to pamatuju. No, tady bude ta vesnice, že jo, a oni budou chtít napadnout. Nechci spoilerovat. Ježíši Marianne. Hej, vesničani! Oni mají brokovnice. Bongalaj! Adar! Nerozumím ti. Odřu překladatele. Google. Žongololoj. Korán? Ne, to doufám, že nebude. Ongagang. Kontaranungeld. Ty vole, kde jste? Kámo, proč jste až tamhle vzadu? A lítají tady motýle, oni mají rádi hřebku, ty motýle, ty vole. Co? OK, Nute. Zkusíme najít díru, do které se Charlie zahrabal. Pojď se mnou, Trunksy. Jdeme. No, kam jdeme, prosím tě. Kam jdeme? Trunksy! Kam jdeme, Trunksy? Ukaž mi, kam jdeme. Zase zpátky. Kamo. Prosím. Nešlo by to trošku rychleji, Trunksy? Tady nahoru? Jdeme nahoru, Trunksy? Tak jo, jdu nahoru. Vaj. Oh! No, začal úplně dejchat. Tady jdeme nahoru, asi koukám. Trunksy. Co? Trongo, nebo co? Sakra, raněnej civil. Co je? Nute, de forte. Tak, obvážeme ho. No tak obváž! Nute? Trunksy? Trunksy? Našel jsem raněnýho civila. Tady, pojďme. A můžeš už jít, ty doktore debilní, ty vole, tam točí, tam dává 360. Ale bože. Výluj ho, nešlapej mu na hlavu, nech to. Žte ho. Do hajzlu, vypadá to s ním špatně. Trunksy? Dělej, ty vole. Vypadá to s ním špatně. Do hajzlu, vypadá to s ním špatně. Můžete ho vyhýlovat už někdo? Prosím! Jdi po jejich stopách. Ano, Trunksy. Tak, obvážeme ho. Jdi po jejich stopách. Rozumím, Trunksy. Já ho obvážu ten. Do hajzlu, vypadá to s ním špatně. Už jsem ho obvázal? No co? Do hajzlu, vypadá to s ním špatně. Vždyť jsem mu dal healy! Ty vole, já dost. Mě tady hrábne. Už ho vyhýluješ, ty debile! Tak, obvážeme. Do hajzlu, vypadá to s ním špatně. Ty vole, začni se hejbat! Do hajzlu, vypadá to s ním špatně. Tak, obvážeme ho. Do hajzlu, vypadá to s ním špatně. A už to uděláte někdo tady? Dělej krokre! Ty vole, a dost. Já nevím, prostě ta hra je zabugovaná. Já to prostě nechápu. Já nemůžu přivolat krokra, on je zabugovaný prostě. Já to budu muset resetovat.
Já to budu prostě muset resetovat a nejlepší reset je, když odpálím tady ty tři debily, který tady prostě jsou. Užijte si to, kreténi. Tak. 4 killy jsem si dal. Najednou vstal, viděli jste to? Jak vstal? Z té země rychle, najednou mu blbě nebylo. Užijte si to, kreténi. Tak. Ty vole. Kámo, já nevím, asi jsem moc strašně jako rychlý na tu hru. Zkusíme najít díru, do které se Charlie. A nemysl mi na tu hlavu, ty. Pojď se mnou, Trunksy. Máš ale pěkný dělo. Trunksy, jdi už, ty vole. Kámo, já mám z toho chutí udělat jednu věc, ale já to prostě nemůžu. To jsou ty granáty. To byl tak hezký pocit, když jsem je mohl odbouchnout, ty vole, to udělám znova. Jdi už! Trunksy! Kam jdeš? Hele, já počkám, až někam dojde. Kamo, proč zase na druhou stranu? Proč jsme prostě nešli takhle? On jde takhle? Takhle? Kam ještě jdeš, Trunksy? Nahoru? My jsme vůbec neměli jít za tím, jo? Máme jít sem nahoru, říkáš. Kámo, já tady nebudu chodit dokola jak Pepega. Je tady něco? Je tady někdo? Je tady něco, co můžu zastřelit? Trunksy? Ne, tady velký hovno, tak... Šimar. Kamo, prosím, zpamatuj se už! My čekáme na ostatní. My čekáme na ostatní. Prokte forte, jdi po jejich stopách. Rozumím, Trunksy. Oši, já to budu muset kvůli tady tomu debilovi stříhat. Ježišimaria, já zkusím jít znova za tím vesničanem, co tam leží na té zemi. Za ten debilní krokr už ho ošetří, ty vole. To je zabugovaný jak svině ta hra. Kde je? Kde se zase válí, ty vole? Tady. Sakra, raněnej civil. Do hajzlu, vypadá to s ním špatně. Haló? Chlapi! Tady je raněnej! Děláš, je raněnej! Ne, už zase. Našel jsem raněnýho civila. Tady, pojďme. Pojďme. Kde je prosím tě ten Kámo, ty ho nechceš ošetřit, nebo já nevím, jako, on si tam radši dává 360, než aby ho ošetřil. Prosím, ošetři ho. Nuter. Můžeš mu uhnout? Už zase. Už já nevím. Já to nedohraju. Prostě to nejde dohrát. Jenom kvůli tomu, že oni jsou retardi. Oni se tam prostě seknou. A GG? Jdi po jejich stopách. Ano, Trunksy. Ano, Trunksy. Jdi už! Choď! A ty už ho ošetři! Ošetři ho! Jdi po jejich stopách. Rozumím, Trunksy. Kamo, můžeš se hejbnout, ty jelimane? Ne, já jdu prostě, mě nezajímá ten zraněný civil. Já prostě běžím, snad se to nějak restartuje. Nevím, prostě něco se stane, protože tohle je katastrofa. Já jdu hledat nějaký ty jelimany, který mám postřílet tady, ale oni tady asi evidentně žádný nejsou. A zase někdo těží dřevo vedle mě. Bahmar! Lano, si za chvilku vezmu to lano. Oh, bože, co tady mám dělat? Mám nějaký úkoly, najdi WC.
Já potřebuji na záchod. More. Co je? Už se něco děje? Ej, máte parchanti! Ej, máte granát, šmejdi! Udělal vám to něco? Jo, zabilo jich tu pár ruce. Ještě na druhé straně se bojuje. Co chceš, doktora? Co žení? Tuhle lekci, ty skurvený bastard. Kamu, to je tak zabugovaná hra. Já nevím, jestli to dokážu, hoši. Já nevím, jestli to dokážu dohrát, protože tohle je normálně, tohle je normálně katastrofa. Tohle je normálně katastrofa. Požádám o evakuaci. Hotel 6, tady hrot 1. Já to natáčím hodinu, už hodinu jednu misi, jenom kvůli tomu, že oni jsou retardovaní. Žádám o okamžitý vyzvednutí. Příjem. Rota 1, tady 6. Vrtulník už je na cestě. Každou chvíli bude u vás. No konečně. Díky, 6. Připravte pivo. Už se vracíme. Pivo, jo? Rota 1, konec. Trinken. Oh, bože. Trinker a Bachmann. Pěkně, pěkná postava tady. To jako všechno, jo. Žádnej fight. Oh, let's go, žlutá barva. Tyhle ten helikoptera nějak tady mizí, ne? Pane Rádius, přistaňte už, můžu vás zastřelit, to by bylo dobrý. Jako tady budeš přistávat, jo. Tady, jo. Tady je barák. Co je? Přistaň! Prosím! A už si pryč odsaď! No tak takhle, nevím teda jestli se hejbe vrtulník, ale okej. Okay. Tak kam přistáváš? Já počkám až přistane, protože vím jak je to se starýma hrama. Jdeme pryč odsaď už! Bych se smál, kdyby teď nabourali, kámo. Mise splněná! Oh yes! Ty vole, hodinu, hodinu, než ty PPG to vůbec to, ty vole. Bunker! Dobrý, ty vole. Tohle si necháme už na příště, ty vole, musím to nějak sestříhat, protože to nemůže mít hodinu, to video. Tak, každopádně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, po případě odběr na tady ten kanál, budu za to neskutečně rád. Chci poděkovat všem členům a všem donátorům. Mějte se a zatím čus, protože tohle byl fakt masakr. Pa, pa.